Ahoj, Janičko, Ahoj, já tě moc Tačinko. zdravím. Jsem ráda, že se zase vidíme v novém roce, takhle přes Zoom. Je to fajn, že vlastně i když jsme od sebe takhle vzdálené, že se můžeme takhle potkat a popovídat si a vidět se. Já bych nejenom tě chtěla přivítat, ale chtěla bych sdělit všem, že děláme takovéhle pozvání, videopozvání na tento rok a chtěla jsem se tě, Janí, zeptat, co jsi pro nás připravila nebo co nás pěkného s tebou čeká. Zase chystáme 4 večery a začínat se bude 19. ledna v 18 hodin. Tašinko, děkuji. Já taky přeju tobě všechno krásného, zajímavého, dobrodružného v tomhle roce, jinak to nemůže ani být. A ještě bych se taky chtěla tobě a všem poděkovat za tu možnost, kterou jsme měli minulý rok se setkat, aspoň takhle na tom Zoom, když už to nejde jinak. To má taky výhody, že lidi nemusí přijet někde zdaleka a hledat ubytování a můžou se akorát připojit jedno, jestli jsou v Praze nebo v Brně nebo v Olomouci nebo někde v Ostravě. Takže to má taky svoje výhody, tahle ta doba. Co jsem si připravila? No jo, když se podíváš na tu dobu, co teď je, tak si teoreticky nemusím vůbec nic připravovat, tak je to jasný. Co je takový to nejdůležitější, co já lidem chci dát, hlavně teď v téhle době. Aby si uvědomili vůbec každý, kdo je, jaké má v sobě síly, jaké má vlohy a jak je použít. To je teď to nejdůležitější pro tuhle dobu. Proto všecko se tohleto tady děje. Proto se dějou tyhle ty převraty na naší planetě. To, že jsme tisíciletí už ve vězení, takovýmto mentálním vězení. To si uvědomujou teď spoustu lidí. A to, co se děje teď tady, to už bylo asi 30 let připravované. Převrátit všechno, zotročit nás nejenom mentálně, ale i fyzicky. To znamená vzít nám to, co nás dělá člověkem, to lidské, pryč a udělat z nás takové bioroboty, mechanické roboty v lidském těle. To už si uvědomuje spoustu lidí. A co já vám můžu dát, nebo lidem, každému, kdo to chce slyšet a kdo si to chce vyzkoušet, vám ukázat, že nikdo není v téhleté situaci bezmocný. Vůbec ne, spíš naopak. Spíš naopak, protože každý z nás dělá ten nový svět, který se tím, že ten starý se teď bortí, že se bortí ty systémy, že přicházejí na povrch ty bytosti, ty individua, který to tady všecko způsobili. A bortí se to a rozbíjí se to. A to jsme my, každý z nás, každý jedinec, který ten nový svět aktivuje. A to je to, v čem vás chci doprovázet, ukázat vám, jak jednoduše, vyskočíte z toho starého vězení a jak jednoduše a s radostí uděláte nejenom pro sebe krásný život, krásný svět kolem vás, ale pro celé vaše okolí a pro celou planetu. A Dášence děkuju, že tu možnost zase mám, že budeme pokračovat, jak Dášenka říkala, od 19. ledna na Zoomu, vždycky v 6 hodin. Zase jsou to 4 večery, co je výborný, Dášenka to vždycky nahraje. To znamená, když někdo nemá zrovna v ten den a v tu hodinu možnost se toho zúčastnit, tak si to může vyžádat a dostane tu nahrávku. Co je taky možnost, obrovská možnost, že se zabývám otázkama a i individuálníma otázkama zodpovídám jakýmkoliv. To znamená, že můžete i ti, co se toho nemůžou přímo zúčastnit a dívají se jenom na ty nahrávky, do příští nahrávky poslat otázky, které já potom zodpovím. Takže to je asi tak stručně, o co my zase začneme a tím vás taky všechny zvu. Třeba přijďte jenom ze zvědavosti na to jedno první a posuďte, jestli vám to něco říká, jestli vás to podpoří ve vašem životě teď,
jestli vás to vytáhne z toho pocitu bezmocnosti, z pocitu strachu. A také, jestli vám to ukáže, jestli jste zrovna patříte mezi ty, který čekají, že se to už nějak udělá, a nebo že to udělá někdo jiný tady na té planetě. Protože ta iluze toho čekání, někdo druhý to udělá, nebo něco se stane, nebo vesmír to nějak vyřeší, to je ta největší iluze, která vás drží v tom vězení, a ta vás drží v tom vězení jenom proto, že nemáte důvěru sami v sobě, že si neuvědomujete, kdo jste. A to je to, co vám chci ukázat, jakým lehkým způsobem si osvědčíte, potvrdíte, co ve vás je uloženo za poklady. A jak otevřít tady tu obrovskou, ty obrovské dveře a všechno vzít a všechno používat. To je takové moje poslání pro tenhle svět. Jenčko, já ti moc děkuju, protože opravdu jsme byli součástí a viděli jsme i na vlastní oči více nás, jakým způsobem ty se dokážeš vžít do situace a dokážeš velice rychle a jednoduše do téhle situaci nahlídnout a dát jakousi zpětnou vazbu lidem, kteří potom s tím mohou dál pracovat. Máme zpětné vazby od lidí, kteří posílají e-maily. Možná to vystavím i na internetovou stránku www.balkon, takže můžete se podívat. A moc se na to těším. Všechno tam uvidíte, všechny podrobnosti i téma, takže se budeme moc na vás těšit. Takže děkuju za tohle krásné pozvání. Já děkuju tobě a naviděnou a naslyšenou. Naviděnou a naviděnou.